proteiny, jinak také bílkoviny, jsou podstatou všech živých organismů a hrají zásadní úlohu u vzniku nemocí. K vytvoření vhodného léku vede dlouhá cesta. Badatelé z Ústavu organické chemie a biochemie zaměřují svoji pozornost na ranou fázi vývoje léčiv. Abyste byla schopná nalézt léčivo, tak musíte znát cíl vašeho zásahu, což je typicky nějaký protein, který hraje důležitou úlohu v onemocnění. Ale to vám nestačí. Ještě musíte najít nějakou látku, která se váže na tento protein a je schopná blokovat jeho funkci. A to se často děje tím, že se testuje velká kolekce látek. A v této kolekci látek se hledají látky, které se váží na tenhle konkrétní protein. A právě pro tento účel vynalezli vědci novou unikátní metodu zvanou DIANA. Oproti jiným dnešním metodám nabízí DIANA řadu výhod a celý proces usnadňuje a zpřesňuje. V naší laboratoři jsme schopni bez speciálního vybavení otestovat 100 000 látek týdně, což je srovnatelné s velkými farmaceutickými firmami. Navíc je to možné na velmi obtížných cílových proteinech a s nebývalou efektivitou. Tak to se nám například podařilo za několik dní najít zajímavé a aktivní látky pro protein, pro který se to jinde ve světě nedařilo řadu posledních let. U pacientů se tento výzkum projeví až za velmi dlouhou dobu, jelikož látky, které badatelé naleznou, musí ještě dále zkoumat, vyvíjet a testovat. Nicméně je to první krok k dosažení vývoje nových léčiv.